Pojďme se soustředit. Mám zaplý, čekaj, koukám. 2800 DPI. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Grenade out. AFK. Mám nápad. Co udělá ten poslední? Jsou tady. Tribut tomu Deverovi, co umřel ze Simpsonu. Aby si na to lidi vzpomněli. Tetris. Police. Ale vidím bombu v borci. Shit. Tak jo, jako jsou tam všichni náhity, no. Jsou nahitovaní, pár hitů jsem tam rozdal. Jeden je pravo dole. Jeden byl pravo dole. To za tou, tamhle jako běžou. Hezky ty vole, wow ty vole. Ano, náboje už. Krásně. Nice, fucking nice, man. Good job. Jinak chceme vyhrát, nebo je to jedno? Ten vyhrát, no. Nevím, s Machem on by zase brečel. Dobrá. Nice kill, what? Move it, move it. Roger. Roger that. Throwing a grenade. Tam do té práce, jo. Tam do hejzlu. Okay. Affirmative. Oh my god, that cover man. Dostal jak debil, vole, prostě. Wait. Ups. To je fakt maniak ten Aerit. Tyve, čekej, jdu ze shortu. Je vůbec žádný maniák, vole. To je prostě dement, vole. Je úplně easy kill. Jde vezme. Je nahitovaný, dost nahitovaný. A ještě Aerit. I'm defusing the bomb. Zara. Takhle. To je čurák. Clear the area. Face to bomb, man. To je stíhám. Nice. Wow, to jsem docela nečekal, že to vůbec stihneš. No shit. No nic, no, takže All the máme time jedno. you could rush from the bomb, try to be in face to bomb. He knows, man. I am illegal. Takže to je ten He's not playing this chlap. game for the first time, you know. Давай, I'm the Russia country, man. I'm not from Russia. Hey. Yes, it's A. Confirmed. Oni říct, že Ačko dokonce hodí bombu. Jestli ale mám velké jako prasy všude, tak To je jako... jedno, tak bomba je jako důležitější. Rek. Tak důležitější, že jsi na Bčku, no, všim se náčku. Jo, vole, protože jsem neviděl bombu, vole, jako sorry, můžu říct, dojde sem a dá mi plán, vole, abych přijde na to. Oh, hezky. Záda, vole, ty jsi nešel. Ten jsi šel zleva, že šel. Výhoda 7-1 sluchátek. Wanna see around, I think. They're gonna wish they were never born. Dívej, co zase děláš? To je moje meditační cvičení, víš, abych byl v klidu. Kretinismus. Dupání A, dolní A. Mám mravenčení v rukách.
No, easy. Easy. More walking on A. Hezky, Dave. Cože? Dobře, Oh, dobře, crap, dobře, man. dobře. No tak to si dělá prdel. Ninja. Rozebal frajera. Možná, Ne, že ne. ale bomba. Oh my god. Hey, come Hey, on, počkej, man, počkej, man. počkej. Take it, take it, take it, take it, take it. Ah, you have... Oh, no, okay. To mele už do prdele. On si myslí, že nemáš zbraň asi, jo, nebo já nevím. Pokud je konečně přimlení. Throwing flashbang. Nevím, nechcete, no. Jestli ten frajer skape, tak běž savenout AKčko. A on skape, protože je debil. Za Károu. Diffuse, diffuse, oh my god, diffuse. Machy, pokryj ho. Machy, pokryj ho. Oh shit. Ty piču, to přezahraná, jo. Sorry. To přezahraný. There's an op, there is an op, take it. Can you drop me a WP? Yeah, where? Oh, thank you. I mean here. Nice. Okay. Thank you, you're so kind. I just shit my pants, so I don't know what I'm doing there. Okay. Let's move out. Co mám dát? Kam ho mám smouknout? Dolů, nahoru? Ne, hore. Zatím hore. Laying down smoke. Bacha, neukazuj si takhle dolů, neukazuj Je tam frajer. Throwing smoke. Smoke. Odměř hore, jo? Odměř hore. No, já nemůžu, vole. Nikdo nekryje záda. Z midu. Nepotřebuji, aby někdo mířil hore, vole. Tak já do piče nemůžu se tady rozpoltit na 50 stran. No super, vole, dostal jsem jí z midu, vole. To ne, to není možný, tam mířím já. Tak mi řekni, odkud jsem jí dostal. Where come to shoot from my fucking god. Teď přišla z midu až, teď přišla z midu. Mlč. Tam, Two guys middle, one going short. Já nevím, fakt nevím. One A. Z midu určitě ne, tam jsem mířil já. Je to možný, vole. It's A. Už tady vyplo. To je po mně debil, jasný, vole. Furt jsou nalevo, všichni jsou nalevo. To je piču, vem pistolku, jo. Oh my god, I'm so bad. Savni to, save to. ty vole, rašela, to je jasný. You can kill him. Držbu. Deploying flashbang. Co děláš? Omylem. Máš 8 nábojů, kámo, jo? Já vím. Ani životy. Na pičo, tak si měl vzít jako třeba to Avo a utíct se, co tam vymýšlel, ty vole, stejně bys tam umřel u té bomby. What the fuck? Když šlo o to je tam držet, vole, aby umřeli. Ale nečekal jsem, že když mi buchnou, vole, přímo u bomby, vole, že to přežijou, vole. Aha, vy jste neměli many. Obedience today. Hej Ondro, prostě stoupni si tady, prosím tě, za ten, jo, tady si stoupni, přesně tak. Tím pádem jsi v klidu, je tam dole frajer. O něj se postarám, jestli vyběhne. Já budu stát tady prostě takhle nějak, inteligentně. Throwing a grenade. Tím pádem to není neumí Step zví. dobrý. Zase od někud mě One tady švali. short. One connector, not connector, is underpass, and one mid. Ty vole. They're going B. Hey, sorry. Z midu 2 tam jsou. Smoukovaný. Ideál, když mi padne net, víš co, úplně ideál prostě. Tady to mohlo být moje kolo, ty vole. Nebejt mu zasraného na to.
Get track. No to bych měl úplně v pohodě. Ani nevím, podle mě to nejsou nějaký extra vysoký rank, když se podíváš. Trénní hrají jak dementi, To v ale... pohodě hrozně. Jenom machy to neumí. Jedno echo dej, jo? Come on, guys. Let's go, fellas. Jako, on má force buy, ale za 0. Šurák. Grenade. Tady jsme. Ty, Ačko flashe. Ačko. Down. Jedna hlava. Do prdele. Hej, jeden je pod schodama, jde ti zleva, no. Super, super. Jednou jsem Třikrát vypnul to říkal, vole, no. ukázkově, no jenže já jsem skočil místo toho. Já jsem potřeboval dát kontrol, dal jsem mezerník, nevím proč. It's me. No ani nevidím. Piču, cože? What the fuck? Krásný. No. No way, bro, to nestíháš. Yeah. I can't. Maybe if you have a diffuse kit. Yeah. I don't have a cash. I just buy Deagle for some headshots. Když jsem poslal prostě inventář, mi to prostě začalo házet Ačky, Já nemám money, nemám prostě prachy na to, abych něco koupil. Máš 3900, vole. Nemůžu jet naplno. Tak si nekupuj AVPčko někdy, vole. Laying down smoke. Famas, jdu famas. Taky smouky tady. Nice. To vypadá Ondro. Nevím, flash. Šuráčík, vole. Smoke, flash, 2 flashe jsem dostal pak. Nahoře, taky zmrt. Place. Hej, nahoře. Kam budeš mířit? Míř dolů. Dolů. Pičo, z midu jde. Nahoře. Wow, zavřený. jungle. It's A. Ne. He went B. Yellow, watch on your right. Yellow. Yeah, there. Super. Bomba je na Ačku. Easy. Okay, he went back on A. Jak he went back, vole, debil do prdele? Ne, on šel na Bčko. On šel, hej, Pokud mě rašnus, ty vole, normálně. já jsem viděl, jak šel s bombou do Cinemy. It's 2-2-1 and he's got that weapon. It's easy to do this shit. Co děláš, ty vole? Tak ratam. Hey man, What? you can do it, it's 1-for-1. On má defusky. No, not now. Not time for you. No time. Maria. Ale vidíš zase Look, takový now he can be exoty. enemy on the connector. You need to kill him. And he don't have a defuse kit. Get wrecked, ty vole. Get wrecked. Yes, AWP, but no diffuse kit. Oh, okay. But you see it, yeah. With his pistol. Let's go. Throwing flashbang. We can't lie like that. Smoke. Flashbang. Decoys out. Macha, smoke Ačko úplně. Je tam, Deploying flashbang. Deploying flashbang. ještě jeden. Underpass. Roger. Last one. Yep. Okay. To je AK. Mám. To v piči, co to bylo, kámo? Já jsem mačkal Ečko, přísahám bohu. Nebo tak, ne, nebo, no já nevím.
Kup mi FAMAS, Dave, kup mi FAMAS. Kámo, já přísahám bohu, že jsem mačkal Ečko a měl jsem to v ruce a on to ten kokot nějak vyhodil, nebo já nevím, co. Tak mě to sere docela. Okay. Piču. Flashbang. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Hey, again. Hey, I was walking over here. What? Ty čuračík jeden. One short. Tu piči už, vole, fakt. Lot of hits, lots of hits. To je prostě čurák, to fakt. Okay. I can't. Strany smoky, vole. První, vole. Incendiary out. To jebu, já to jebu, to fakt, to jsou piču, co... Prostě kokot pochcanej, vole, fakt. Piču tam lítá, vole, jak naspídovaný, vole, dement. Laying down smoke. No to je debil, ne, proč tohle udělal? Fuck. Protože he is so clever, vole. No, wow. So professionals. Akorát, že oni furt říkají, to je ninja, akorát, že ninja je vedle tý bedny. It's important. Je dobrý, jo. FAMAS again, ty vole. Už jste vyhráli. I rushed them. Smoke the ramp. Bite smokes and smoke the ramp all the time in place. They can leap from them. Please. I smoke ramp. Throwing smoke. Nic, ale do nějaké chytili SSGčky asi. Smoke. AVP down. Laying down smoke. You see? Grenade out. Na tý spawnu. To je zmrt. Co máme za kempení? One on the rest. Minus 92. 19-2. Minus 19-2. One go B, one go A. Byli na spawnu, pořád můžou rotovat. Flash on night. Je tam. She can be underpass. That's one. Nice. Like that. Smoke all the time this A. Ramp in place. And we can win. Dave, můžeš mi koupit, prosím? FAMAS zase. I go mid again. Díky. Now they can go B because they die on A. I go mid. Ježišochu, ať on furt nepoučuje. Mě to úplně mrdá tohle z toho. Throwing smoke. Já teď ty lidi absolutně nechápu, kteří ani nic zdaleka nešahají třeba Daveovi na paty, ale pořád prostě mají chytrý keci. Smoke me. Deploying flashbang. Throwing a grenade. Smoke. Smoke short on B. Roger that. Kurva, uhení. It's B. Nice. Fucking nice. Where the fuck is DVP? Oops. I can take it. Please, don't speak too much. Yeah. Sorry. We know how to play, okay? Remember, What? this isn't the killing I'm house second. anymore. This is real life. We just know how to play this game, okay? Okay. Throwing flashbang. Smoke me, I don't see. Můžu proč why am I alone, Já jsem tam s tebou, halo. Jsem tam s tebou. V klidu. Jsou 3 na midu asi, 3 na midu. Apartmány, Dave, pojďme namířit na apartmány, prosím. Mířím nahoru. Míříš? Jo, I'm in one short. ale... To piči.
A dal jsem mu za 64. APP mid. One chair. Just wait, don't do this, okay? I know. Oni jsou na midu, Ondro. 3 jsou na midu No, určitě. ale jeden byl furt tady, že jo? Nice. Throwing flashbang. Tak. No, vidíš, vole, všechno nahitovaný ode mě. To se to střílí, jedna radost. Nice. Akáčko. You take him from mid or what? Underpass. Yeah. You could rotate to be. But I'm aiming from here. To the down. Shit. Nevrací se. Nice. Pojeba. Ale zajebil mi headu, ty vole. Chceš AK, Dave? No, jak chceš. Kdyby si konečně koupil nějaký něco I go away. lepšího. Or Ruby. Free ops, really? Free ops? I take, I don't buy. You like professional players? Laying down smoke. 3 hits. Throwing a 2 grenade. kills. Jdou. Ty vole. To piči, to už jsem nestihl. Don't take those fucking shits, AVPs, 3 AVPs anymore, please. This is not a good choice to win. Even though if you want to teach us. Ale já jsem kupoval to třetí. Vemte mi někdo AKčko tam po zemi. Tohle jsem potřeboval. Teďka. A furt budou mi ty AVA jako kreténi největší, ty vole. A on máme víc. To je jedno. Diffuse kits třeba, nebo něco. A něco s penězma. Or are we going sneaky? Hele, vem si mid, jo, s tím AVem, Ondro. Throwing smoke. Hejt, já nemám žádný vypo. Aha, Já nehraju tyhle ty pičoviny. ok. Kam mám mířit? Jak Dolů. slyšíš nějaký volk? Jo. Dolů a Resmoke. občas čekni mid. Laying down smoke. Resmoke mid. Teda, resmoke down. Grenade out. I'm Throwing sure. flashbang. What? Ať nejdou underpath. To by byl shit jako docela. Ty pičo. Pojebal mě nahoře, dostal zapade. Kam? I'm alone. Cože? Kde byl? Asi v paláci, v malinký díře, vole. Ale zabil mě pičo přes svou mapu jedničkou, letím se s Gčkem. Čurá, vypadá to Ačko smoukujou. A máš tam support a už je zalí, dobrý. Super no, ty vole. To je super jako prase, vole. Nahoře. Dobrý. Ale nekryješ si mid, jo, tak pozor. Mid, on top. Connector. With the bomb. Bomb middle. He's stairs. Go and B. Deti, bečko. He's going. Yeah, he's going B. Bomb was middle. Just wait, though. Double zoom s tím AVem. Máš ho? Ne, to není on. Dement, vole, že double zoomuje, vole. Na takovou, ale blízkou vzdálenost. Čákové profík, ty vole. Ticho. Šmaria. Posedu. Parák. Apartments. Nestíhá odplantovat, vyhráli jsme to, vole. Nice. Bonjour, bonjour. Můžete jet se temapa, nemám takový pocit, takže. Miráško, schopný vyzvednout, co tady je, vole. Je no. Neberečte, Mě osobně se to, hele, tak můžeme mít Ačko. Bčko, první vždycky Bčko, dokud nemáš smoky, to Ačko nemá cenu, to Ačko je o smokách hlavně. No to je no. Tak já ho fake flash, no teda fake smoke. Jo, bílý, Go. Okay. Jaj, vy si seknete, vole, tak posrání, vole.
nevím, co mám dělat. To uklikám z mrde. To pičeně to jenom náboje. A nechám mu 5 hápek. Easy. He's 5 HP on your right. 5 HP. Are you fucking kidding me? Náhodnou hlavičku. Vy máš je nahitovaný fakt kámo hrozně moc všechny, jo. Co mám dělat bez Ka- nábojů? Oni měli fakt třeba tak 5 hápek všichni, ty. Don't do a fake again. Forsuje, jo. Tududu. Don't do that fake again. It wasn't my bad, man. Ne, It's ne, yours, ne, you ne, died, ne, not me. Drive them from our lands. But we need you on the way. I haven't been on B, I faked A. Maybe. Ho neuklikám, ne? Počkejte, Chceš počkejte. střídat? Tam byla. Smoke, Jo, jdeme, klikám. jdeme. Ubral jsi mi něco? Nevím, asi jo, jako dost, ale nevím kolik. Ne, To je neubral. smrt. Wow. Nice. Thank you. Hele, tak Power back. Tak. Machy záda. Pič, no pojď, kurva, to kurva. Tam bude šumí, jo, celou Trochu dobu, máš jo. sluchátka. Když tím, že nedupl, vole, a pak dupláš na konci. jak kdyby šel to Bčko, Fort by, Because I want. Majte. Tak co teď? Jedno eko? Let's go, victory. tak kam chcete jít, vole, už se rozhodněte. Pokud bych počkal, jo. How about if you wait? No vyběhne určitě, jo. One rushing. Just wait now. Just wait now. And hide yourself. Hide yourself. No contact, please. Dave, prosím, stáhni to víc do zádu. At 1 minute 15 seconds we'll go all together. How about this tactic? Okay. Okay, one minute, okay? 1 minute and we will push it. Don't kill yourself. Please. Sure, get ready and go. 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 Oh, live! Plan. Don't wait. Ty životy, jo. To seru, jo. Jeden navíc ještě. Back. Ty vole, to není možný. Počkej. Wait. I know. 2 náboje, víš co? Now hide. Play time. I know. A to vylízá kreten, jo. He don't have a time. Yeah. Great. 2 náboje. To je ono. No dobrý. Dělá. Beru vypo. Let's go for. I take AWP, okay? Okay, go. Chceš tam proskočit? Ne, v pohodě. Já nepotřebuji proskoky. My smokes. Jo, jestli mi chceš proskočit, jo? Tak já bych šel asi go middle. Čam. Tam fake, jo, takže. Tak co, míříš tam? Do Cinemy? Jo, mířím si jenom. Two smokes on our apartments. They throw. Ty počkáš a vyhodíš mě, jo? Jsem netrefil.
Prdele. Míříš do té cinemy? Míříš do ní? To byl dobrý flash. Jo, mířím. Cinema down. Where are you aiming, man? Grenade. Cinema down. Dobrý. Flash cinema, jo? Ne, tak do prdele, sorry. Cover our back, okay, please. Quack. Cover our back. Je tam, je tam. Short. I smoke window. Alright, aim short, but fast. Ty vole. Yeah. Na schodech chce jakoby k našemu spávnu napravo. Takže... Rampa. Dobrý. To posral. Mířím na CT. Nebo ne, tak ne. Já nemířím. Nice, ty vole. Cetko clear. Míř se. He's on connector. I got just 3 HP. Oh my fucking god. To je v píči tohle. Ještě tohle to jsou takový lucky killy, jo. Tady to nemám rád. Dobře se hraní. No, hrál to dobře. Yes, can you please take my AWP on your left? Děkuju. Kačurné. Ještě nemůžu poslouchat. Hey man, you're not listening to me? Sorry, my mate writing to me. So can you please buy me something? Oh, thank you. Oh, that's you're so kind. Come on, just kill someone with this. Míříš? Míří někdo? Kam? Nahoru, cinemu? Jo, měřím se jenom. Ale tak nemůžu jako mířit úplně výšak. Jasně. A za rožek, to je pro mě nemožný. Ty ve? No. Vyletni nahoru do cinema. Pojď. To piči, já jsem ho tam vůbec neviděl, kámo. Dej. Piče, to nebyl dobrý spray, to nebyl dobrý spray. Taky jsi to neviděl? Vůbec nechápu. Back. Log. Rekt. Dobrý rekt, dobrý rekt. Just fucking us. Vůbec jsem ho neviděl, jak jsem proskakal. Já jsem ho taky neviděl, kámo. Potom bych ti začal střílet, říkám, piči, co je? Ach jo. We must move. What about Rush? Yeah, all together. Go, Violet, go. Kurva. Ty pičo, vole, no chance, vole, nezastřílíš prostě nic. Ha, veš prostě. Tam prostě jsou všichni, nahned, všichni jsou na Ačku, všichni. I'm throwing a flashbang. Boom. Špatný, to je špatný. Ty jsi špatnej. Ano, však bylo Viděl jsi to, co mu ujebal? Co? Viděl jsi, co mu ujebal? No. Oh my god. Fucking god, it was really good kill for him. Unlucky for us. Just come on. První hru nic moc, Tak se snáš, Macho. Když jste měl Marťu, tě potahal. Říkám první hra, ale jsem se ani nedostřelil. Já taky hraju první hru. Jakože rektovka, ty vole. Ale kurva, musíte běhat jak dementi, aby nás slyšeli. No, půc, vole. Window. Hnedka, vole, dostanu, pičorek. Na šortu. Oh, kde byl? Odkud? Konektor, asi. Kurva!
Jo, je v cinemě teďka. Nalevo, běžte přes okno, boost okno. Go through window, go through cinema window. He's on the left side. Kozo. Nice. There is an op. Oh, what the fuck? Take this. There is an op, máš tam avo. Vlevo. Jak avo. Za tebou, otoč se rovně, doleva, do piče, rovně. Hej kámo, běž na konec té chodby a tady na zemi bude avo. Kitchen. Oh my fucking god. Jde ti, nechoď tam, jde ti studima. Tady jde. Ochu, ty si ze mě děláš srandu, vole. Proč jsi to udělal? Ještě ti říkám, jde ti to. Já jsem viděl, že tam Prostě kokot. A teď byli, vole, 3v1, ty vole. To piče fakt, hochu, toto si tak posral, že jako absolutně, ještě ti říkám, bude ti, stáhni to s tím AVem. To si prostě posral, to si prostě totálně posral a přiznej si to. Proč to začal obíhat ten kokot, vole, přes nějakou... Já nechápu, co se tady hádáš, vole, prostě proč si ho kurva rašoval s AVem do piče? To byla největší píčovina. Měl si to stáhnout, vole. To si prostě prosral a nevykecáš se z toho. Fuck. Piči. Smoky zasraň tak. Kdy? One leather room. To je náš? Kdo tam zaběhl? Hej, do toho druhu. Do piče! Viděl jsi to, ty vole? Ze dvou stran. Je v cinemě a druhý je nad cinemou. Já si myslím, že to si na mě není, že to jenom rozbil, vole. Ne, jsou tam dva. Ticho. Říkám, tam není Dave. Cinema čistá. A pro cinema. Jsem říkal. The room. No, tak. Jsem říkal, že tam je. A ještě jeden na Bčku. One B. Watch your back. Jo, Please go kitchen. dobré. No, plan A. Come on. Je tady. There's a vent. Oh my god. Kámo, typu tak silver rank, vole. That was stupid. Like a silver spray. I got A WP. Díky. Žádný Jako, nevěřil jsem mu frajerovi, víš co, ale... Já taky ne. Ale somehow to zandal. Chápeš to, že já jsem se teďka s tím vypadl do prdele, jako nám zachránil kolo, on si stejně ho vezme do hajzlu. Já takhle nepíču, své. Máš ho tady, máš tady Vipo. Pojď jdi, že? To je žlutej. Ber ho, klidu. Já nevím, kde je, počkej. Kde? Ne, a jo. Podíš mi ho, prosím, Machovče. Vem. Short. Jako můžeme si to rozdělit třeba, víš co? Ještě někdo short. Já mířím short. Ještě někdo doleva taky. Já mířím dolů, ale... Už tam míří frajer, vole. Jdu namířit dozad, jo? Tak, něco dějte. Jdu nám krejt záda. Spolíhám se na tým. Musím mít A-house, jo? Nice. Kam jdeš, Ondro? Demáčko, Bčko? A-house, jdu zkusit. To bude ale jako dost hard, víš co, už tady nemůžu moc běhat, tak čekej, pomalu do. You're back. Jdu plantnout Ačko. Nice. It's jungle. Yeah. Jungle. Machi, kill him. Mači kill him, vole. Mači. Dělej, vole, něco dělej. Oh god. Mači kill He's him. now. Zales nahoru, jsi nahoře? Běží přes sítičku. Nice.
Máš Avo, Ondro, máš Avo? Já mám. Ber to mě, vole. To scoutky. Zvědavej na tvůj skill teda, ale ok. Ty oni vůbec nerašují barák, já zkusím jít jednou barák, jen tak z hecu. Jakože A-house, víš co? Jo, já jdu s tebou, víš co? Že? A tak oni tě vždycky piknou a co potom, vole. Go down. Don't shoot, just wait. Oh god, I have the bomb. Nechoď tak blízko. No a Fitch, já tě budu krejt na close range, když tak zaběhně a odebu. Už víš, že tady jsem, Dave, mě viděl. Můžeš nějak smouknout CTčko? Ne, odsaď jako ne, no. Na piču. From where? Oh my god, Kde byl? Napravo je. Furt tam je? Jo. Kde? Neprohituješ to. Akorát se prozradíš. him. Čekej. I can't do Já anything. někdo tady ze všech. A na CT je. Nevím kde absolutně. Tam je. To já nevím. Erekt. Super. You can scan the wood with the AVP. Bla bla bla. It's not blah blah blah. It's true. Just shut the fuck up. I know how to play, but you're all the time dying. I got two kills. Three kills, you know? Look at the table. Yeah, you are planter. That's what we can know from table. No, I'm not planter. Yeah, I've I have more kills than you and you have bigger score, so that means you are planter. I have 25 kills. Yeah. And 4 assists, and I have 6 assists. So fuck off, I planter. have 16 dice. You're 18. So you die more than me. Should I kill you or something? Top. Silver taktik do píči. Je tam, zmrt nahoře. Já už jsem mutu, ale mě už začíná fakt deptat. Do piče. Já než by mě pokryl, vole, ten zelený dole, to fakt je bůh, vole. Why didn't you cover me? How can I cover you? From the left side, maybe? Dave, on má 126 hodin, proto tady furt otevírá držku. No, kokot, vole. You think you are smart for something more or what? You can't fucking play good, so fuck you, Silver Ellie Master. Correct, boom. Oskar je tu. I saw 20. Boom, jej. Ach jo. Easy kill. Jo, tak hned pičus, vole, si myslí, že je smurfer, vole, že je něco víc. On podle mě není smurfer, on je prostě kokot. Tak kolik má her? Chválně. Smurf. No vidíš, dvě hry, vole, málo přátel, vidíš to? Prostě lama. You are like boosted on your real account, huh? No, I play 2 weeks Yeah. or 3. Yeah. Throwing a flashback. Či něco se odebe tady zleva. I'm throwing smoke. Ne. Grenade. Flashback. Dík, vaku, vole. Connector. Okay. Mami! To je best. Kam míříte, co děláte? To chci vědět, kontakt. Jsem na rámci, no, máme tu kamíři 2. Jsem na Tetrisu. Kde jsou? Jsou na Tetrisu. Tam je jeden zmet.
Co to je Tetris? Pane, udám tu bedny. Just fucking help him. Jdu přes CT, jo? Pičo, kurva. Máme málo času. Nevím, kde jsou. vole. Kde jsou? Netuším, a to je bomba, takže... Jdem. Dělejte. Mířím od CTčka jo? Teda od CT, běžím prostě Zůstávám v konektu, CTčko. zůstávám v konektu. Blue look at place. Jdem jungle. Tak Čum, mine, ne. vole. Tyve, prostě už máš i víc killů než on, vole, proto bude říkat, že já jsem třeba neplentl ani A tak jednou. já mám víc hvězdiček, víš co? What? Já jsem mu tady kurva vyhodil zbraň, a kdo ho zebral? Ticho. Ty jsi ho zebral? Ne, já ne, já mám vypu. Bacha, tady to pořád rašuje, Dave, pořád to tady Ček. rašuje. Skováš a hovorí? Two smokes on 8. So, two guys on 8, 100%. Nedělejte jim moc hluk. A, když se tam posunou? Top. Dave, s vypou se nesvětí. No, tak teď jsi to jako docela prozradil, že jo, že už mi se budou mířit. A teďka ještě zhrneš, no, tak to bylo. No, vidím. Někdo ho tam taguje, ty vole. Pičo, já jsem něco sekl, vole. Ale tak mě pokryt, hej. Nevím, jestli tady zase... To mám ninjovi, jo. Smoke connector. Kde? Nevím. Aha, Tady. Říkám na ninjovi, jo. Konektor. měřím CT, měř konektor. S tím AVem, hej. Schody. Minus 44. Poslední je taky Jungle. konektor. Máš vypo, Ondro? Jo. Hej. Easy, dole. Dejme, tak to vypadá, když nemáš ani jednu bombu plantnutou, dívej, on má o 12 vyšší skoro než já a já jsem o 1 kill níž než on, chápeš? Jo. I don't know if it's a good choice. I'm throwing smoke. Smoke! Throwing a Měl zbraň, machy? Jo. Ne. Půjdem Ačko. They have, I don't know if they have a buy. Ne, to měl fakt pistolku. Podíváš se do cinemy, Ondro, když tam je tam někdo? Já se nemůžu vidět, mám ji smutnutou. Já nevím, kam se jako můžu podívat. flashback. Dole. Grenade. Nice. Throwing a flashback. Ty vole, já jsem ho hitl, děláš si prdel. Flashback. Flashback. I'm throwing a grenade. Dělejte. Tak dělejte Ačko, Makám. Dělej, šup. Kryj mi CT, prosím. I am planting the bomb. Měřím na konektor. Jeden půjde z toho, jo, ze spavnu. Bacha. Konektor zase se mu dal hit a nezabil ho, děláte si prdel. Nice. Trefil. Machi. Hezky Mačí. machy, ty vole. Mačí. Mačí, jo. Mačí. Oops. Oni podle mě se volali Jo, čekaj na tohle kolo poslední, to je jasný, vole. we need to win this round. Tak co? Fake A, Mi, will be. minimálně remízku máš, tak o co jde? No smokes. Ne, Piče. flash, prdel. Já to byl kukulin, vole. Já jsem to, on do mě žuchnul. Go B. Come on guys. Come on. Grenade. Nechci jít sám, vole, rozhodně. Ale Jeden down na Bčku. Flashback.
Jdu mířit A konektor. Fast. Bacha na záda. Fast. Okay. One leaf, plant. I am planting the bomb. One more plant. Planter, zase. Left side. Ne. Nice. GG. Já chci poslední kill, ať mám víc. Počkej, nech mi ho. Nice. GG. Our win brought us victory. Look at you, you are a planter. Jsi zandal aspoň poslední pár kol vleky. Get ready. It is going to explode. Já jsem to přežil, kámo, já jsem to ještě přežil. Já taky. Tak toho jsi spokojený, že jsme tě potahali, zmrde, ani nepoděkuje. Ani nám nedá žádný money za to. Nedám rozhodně nic. Ondrej, vykikuj ho zmrda, vykikuj ho, nahnat. Já můžu spinkat.